Tak, zkouška vyhledávání slova. Ahoj. Našlo v pohodě. Zkouška vyhledávání z prostého slova. Prdel. Našlo hned. Zkouška vyhledávání věty. Ahoj, jak se máš? Našlo v pohodě. Žádný hovězí guláš. Tak zkusím něco napsat do SMSky. Ahoj, jak se máš a co děláš? Našlo to dobře. Tak něco složitějšího. Ahoj, prosím tě, nestihnu to dnes včas domů. Probíhá zpracování. Tak tohle už našlo blbě. Chce toho ten systém učit.